ne. A co byste tak mohlo, aby se schovávat? Spojení, řekněme, dvou slov. No. Ne, nějaká konstrukce nějakých činností a aplikaci do internetu, jak teď nevím, jak představit přesně, ale nepomíme, co se vidíte. To musím se vstát. Ještě někdo se s tím názvem vůbec nesetkal, ale to vůbec si odhadnout, co to je. Děkuji za ty. Počítačová práce. Takže vedete, že jako síť a pracuje práce, dobře. Ještě někdo nějaký, nebo všichni ostatní už zubíte znát, tak musím se. Já to nevím, ale já to musím vyhledat. Ne, ani se tam překladu. Prosím? Ani se tam překladu. Nevím, nějaký sítě lidí, jako propojení lidí. Tak. Ale já bych řekl třeba, jako outsourcing, máme co společného s tím, když něco dělám, nevím to úplně perfektně, tak to odnáží na někoho jiného, to dělá za mě, já to potom prodám za mě třeba. Jo. I to může být jako nějakým produktem networkingu. Nebudeme chodit na sebe okolo hokej kaše. Nevím, jestli existuje nějaká definice, nebo je bude velká spousta, ale vlastně vychází to spíš do slovo net, jako síť, znamená skupinu, kontakty, seznam, řekněme seznam kontaktů. Seznam lidí, který nějakým způsobem pro mě jsou důležití, zajímaví, já je mohu využívat nebo jim poskytovat nějakou pomoc, jak po pracovní stránce, tak po osobní stránce. To znamená, je to o nějaké, řekněme, budování sítě, seznamů, kontaktů. Velmi často dneska se tohoto téma přetřásá v podnikání, v obchodě. Nevím, jestli jste někdy dělali obchod způsobem, že jste, třeba jak se říká, teplé studené telefonáty, teplé studené návštěvy. To znamená, že jste zvedli telefon nebo někdo za vás, nebo jste přišli do firmy a řekli jste, já jsem ten a ten, dělám to a to, chci se s někým potkat, chci vám nabídnout své služby. Dneska se zjišťuje, nebo asi najednou si další zkušenosti víte, že tahle cesta moc nefunguje. Jestli by fungovala, tak dneska rozhodně nefunguje. A nejenom podnikatelé, studenti a další lidé využívají networkingování a vytváří sítě svých kontaktů, ale pomalu, ale jistě i ve firmách, tam, kde fungují obchodní oddělení, se nějakým způsobem využívá různých forem networkingu, předávání a tak a podobně. Samozřejmě multilevelové společnosti nebo společnosti, které dělají tzv. Síťový networky, síťový marketing, jsou na tom postaveni. To znamená, já jsem osoba, která má okolo sebe další osoby, které potenciálně můžou být klientem nebo příjemcem té služby nebo toho produktu a na tohle vlastně staví svoji obchodní strategii. Každopádně úplně zjednodušeně je to budování si vlastní sítě kontaktů. Nefunguje? Jo, funguje, je, pardon. Já zase teda musím říct, že já vlastně, když jsem začala podnikat ještě před mateřskou, tak jsem prošla několika velkými mezinárodními společnostmi a musím říct, že se mě slovo networking v tom podání, jak tam tehdy bylo prezentováno, to znamená, to bylo spíš prezentováno, není to o tom, co umíte, ale koho znáte. Se mě jako hodně příčilo, že to, i tohle může být definice networkingu. A to jsem si říkala, no tak já věřím sobě, věřím svým kvalitám, svým práci. A ta práce se přece, to se prodá samo, ty věci se sami prodávají. V těch firmách to samozřejmě na to úplně nefunguje. A tak jsem si říkala, tak prostě já rozhodně žádný networking dělat nebudu, protože já prostě mám postavení tak, že dobrá práce se prodává. Tohle to možná, když budete hledat nějaký informace o networkingu, anebo se budete potkávat s těmi lidmi, kteří networking vytváří a dělají, tak je možný, že to bude i krédo, který budou mít oni, a tomu se potom dostane dál, že je to o tom hledat si svoji vlastní cestu. A některé věci už můžou hraničit s nějakou etičností či sobeckostí v tom dávání a braní a podobně. Takže pro mě třeba tohle určitě není. To první, co udělal, není definice networkingu. Není to o tom, že koho čím víc lidí znám, tím jsem úspěšnější a tím to odpovídá o kvalitě mé práce.
Pro mě networking je o tom, když všechny možnosti začínají vztahem. A možná taky všechny možnosti končí vztahem. A tady ten obrázek je vlastně, tak jsem hodně líbil, že to je hrozně krásná síť propojená, nevím, jak to na vás působí, když je to v tmavých barvách. Takhle už hezky zvonit, hrát barvami, nějaká vaše síť kontaktů, síť lidí pro vás, s kterými spolupracujete, pro které můžete být inspirací, ale to pro vás. O čem to je třeba, ten networking? Jsme si řekli, že to je o vytváření, navazování, budování vztahu. Teďka se na to dívám čistě z pohledu toho, že byste šli vlastně tam do té oblasti, kde to neznáte, kde si vytváříte nové kontakty. Pak závěr se ukážeme samozřejmě, že ta práce může začít u toho, že už dneska si řekl, mám okolo sebe lidi, nějaké svoje kontakty, s kterými vlastně, ani bych tomu říkal networking, nějakým způsobem pracuju, pomáhají mu, oni pomáhají mě. A možná už lidi byli zdrojem třeba i nějaké práce nebo zakázky pro mě. Ani bych tomu říkal networking takovýmhle slovem. Takže je to o vztazích, obudování s tou vytváření vztahu. Co tam ale určitě musí vzniknout, nebo co já si myslím, že je určitě důležité, aby tam vzniklo, tak je důvěra. Nevím, jakou, a to se do těch mnohých zkušeností nebo následně dostaneme, jaké máte zkušenosti, protože jako jenom rozdat vizitku, vyvolat nějakou schůzku a hned očekávat, že daná osoba vás koupí produkt nebo službu, si myslím, že je velmi mylné. A je otázka, co to s danou osobu způsobí, jestli bude mít vůbec chuť se s námi někdy dál potkávat, vaši službu produkt koupit, anebo vás vůbec kdykoliv doporučit. No, takže určitě je to o vztahu, zase říkám to za sebe, je to o vztahu, je to o budování důvěry. A to vám je asi jasný, že není úplně hned. Mně to trvá nějakou dobu, u někoho déle, u někoho kratší dobu. A to je důležitý brát potaz. To znamená, pokud rychle hledáte práci, rychle hledáte zakázky, tak networking nemusí být úplně ta nejšťastnější forma, pokud těmi kontakty jsou lidé, které neznáte. Samozřejmě u těch stávajících to můžete trošičku A to dám úplně. Pokud se seznámíte s někým na konferenci, tak to opravdu nečekejte hned nějakou zakázku. Ono se stává, že by se mi ten člověk ozve třeba za půl roku, že něco potřebuje. Jo? Přijde to prostě samo. Nesmíte na to tlačit, a když na to budete tlačit, tak u toho člověka, se kterým se seznámíte, zůstanete jako v době. To určitě, jako určitě děkuju to, já to mám asi v části, jako moje takové principy, řekněme, že je to o čase, o pokoře a prostě někdy ty věci nechat prostě jenom bejt. A my se nějaký podobně vrátí. Takže děkuji jenom za to doplnění, že máš už svou podobnou zkušenost. Jedinečná kombinace nám tam vyběhla jako další věc. A je to asi o tom, že samozřejmě, když s někým navazujete vztah, budete důvěru, tak ale musíte vždycky za sebe mít jasno, kdo vy jste a co té druhé straně nebo těm dalším osobám nabízíte. Takže byste za sebe měli vždycky znát a vytvořte si vlastní značku, mě to docela zaujalo, vytvořit si svoji vlastní jedinečnou kombinaci. Což je něco, co odráží vaše vzdělání, vaše zkušenosti, vaše osobnost a co vy specifického, jako jenom vy sami, vlastně tím svým potenciálním klientům, kdo bude na vás nabízíte. To znamená, v tomto musíte mít jasno, že to není jenom o tom, kdo budovat vztahy, kdo budovat důvěru, ale ty lidi musí přesně vědět, co vy jste, co nabízíte, co od vás můžou očekávat. Takže to je určitě nutná součást na jakýkoliv akcí, kdy se budete prezentovat, musíte vždycky jasně vystupovat s tím, kdo jste, co nabízíte, v čem můžete být užiteční, v čem můžete podpořit a podobně. A ne to, si trochu říct, že to není jednoduchý, můžete se samozřejmě časem vyvíjet, můžete přijít nějakou přesnou pomoci, protože úplně to není ta služba, která je pro vás ideální, budete to mít určitě jo, ale doporučuju strávit nějaký čas nad přemýšlením, možná to i podiskutovat s někým, komu věříte, že vám dá opravdu konstruktivní zpětnou vazbu, abyste si řekli, co je moje jiná, jedinečná kombinace, a pak tomu i věřili, byli v tom autentiční.
exkluzivní informace, exkluzivní možnosti. Tady už se dostáváme k tomu, že za nějakou dobu se to budování důvěry a vztahu může překlopit do toho, že když bude mít někdo z mých kontaktů nějaký problém, nebo bude potřebovat nějakou radu, nebo jich bude mít dispozici nějakou informaci, tak my budeme tím, kdo si ji exkluzivně první dozvědí. A to může být samozřejmě o těch pracovních, případně obchodních příležitostech. Dávání a získávání typu a doporučení, to je vlastně trošičku podobné. Networking by měl fungovat na bázi minimálně reciprocity. To znamená, není to o tom, že já jenom budu požírat, vybírat si ty typy, vybírat si prostě ty zakázky, ani s tím lidem nebudu nabízet nebo toho systému. Mělo by to být minimálně jako reciproční. To znamená, já i pomáhám, já i dávám, já i beru. Já bych potom ještě zakončil, řeknu, jak to ještě vidím ještě trošičku, já to mám ještě trošičku posunuté, ale minimálně v této úrovni by to mělo být. Další věci jako vzájemná inspirace, sdílení zkušeností, kreativní propojování myšlenek a lidí. Zjistila jsem, že existují lidé, kteří jsou schopní, nejsou úplně jako kreativci, jako kreativci, že by dělali marketingové agentuře, ale jsou schopní se dívat na věci dost netradičně, a to znamená i netradičně propojovat lidi a myšlenky. Pokud jste taková osoba, tak to může být velmi zajímavý materiál pro vaši kontakty v tom smyslu, že když se o něčem dozvíte o nějaké osobě, že hledá práci a zároveň víte o nějaké pozici, která je volná. A byť to pro někoho by to bylo třeba neskolitelná záležitost, tak může být tady natolik kreativní v tom, že tyhle ty dvě věci dokonujete dohromady. A mnohem z toho vznikají hodně zajímavé věci, které by třeba ostatně vůbec nemysle. To znamená propojování, kreativní zajímavé propojování myšlenek a lidí. Pokud to umíte, určitě to nabídněte svým kontaktům, určitě to bude něco neotřelého, co vás samozřejmě může posunout v té úrovni vztahové důvěry hodně, hodně nahoru. Samozřejmě, když už jste potom v nějaké úrovni networkingových setkání a podobně, tak je to i o tom, že se potkáváte s prvním slyšelícími lidmi, kteří nějakým způsobem vzali život do vlastních rukou, osamostatně se podnikají, jsou reálně součástí toho, že mohou nejenom přijímat nějaké informace, inspirace, případně i obchody, ale zároveň, že i do toho systému nabízí své zkušenosti, své pohledy, své inspirace. Možné formy, jak tam to naskáču, nevím, jestli jste se někdo s nějakou formou networkingu potkali, určitě Barcamp je jeden z networkingových nástrojů a v té sekci, je to IT nebo je to online marketing? Teďka se to rozpustá tak, že tam jsou všechny různý témata. Tam třeba něco o cestování, pokud můžete tam přihlásit cokoliv. Jo. To je dobře, na druhý dobrý, protože já jsem to měla, že... Když to začínalo jako IT, ale IT. Už je to jako řečený, že to je otevření pro cokoliv. Jo. Já třeba jsem, mám zkušenost z Business for Breakfast, nevím, jestli někdo znáte, to je vlastně, řekněme, nějaký franchisingový koncept dokonce, obchodní snídaně, něco podobného, jako tady se tady potkáváme s Kami, kde vy vlastně maximálně dvakrát můžete přijít, řekněme, bez členského poplatku na takovou snídaní, kde se potkáváte s lidmi z různého oboru, vždycky je to vázáno na region, protože ty business for breakfast na základě franchise jsou v celé České republice, takže jednou dvakrát se tam jdete podívat, potkáte se s obchodníky z různých oborů, tam teda platí, už si zaplatíte členství, že máte exkluzivitu svého oboru, to znamená, potkáte se tam se svých konkurencí, to je pravidlo třeba business for breakfast. Nicméně po těch maximálně dvou setkáních musíte zaplatit částku, tuším na další členství nějakých 15 000 z DPH. Pokud to zaplatíte a chodíte tam, tak je to jedno ze 14 000 je takové dostaně, a vy vždycky představíte svou jedinečnou kombinaci třeba, nebo sami sebe, co nabízíte a co od toho očekáváte, to stejně udělají ostatní a vlastně řekněme, vytváří se tam vztahy, získávají se tam příležitosti, obchody a podobně. Je to určitá forma,
kterou můžete využít, může vám nějaký způsob blízká, nebo si vám blízká, ale je to věc, která samozřejmě už je nějaký finanční investice a zvážení. Zdále ta platforma, která je, řekla bych, dost rigidní, dost rigidně daná, jakým způsobem ta směna probíhá. Má to své prostě jasné pravidla, které se nemění, takže musíte zvážit a rozmyslet, jestli vám ty peníze stojí za to. A samozřejmě i ta platforma, která je to postavení. Jsou určitě i další věci, jsou nějaké středy, tuším v Praze, ale zase je to na podobném principu. Jdete jednou jako host, a, nebo jednou dvakrát, a musíte zaplatit na občanský poplatek. Nebo máte třeba zapomenost na každou směnu přivízky z hostů, přivíz sebou, takže to zase obnáší, že musí někdo přesvědčit, aby šel s vámi. Takže to samozřejmě je možnost, jak vytvářet síťových kontaktů, ale jenom zvážit, jestli to je to vaše, jestli to je ta vaše cesta. A samozřejmě zvážit i ty investice. Pak je spoustu jednorázových networkingových akcí, které se většinou platí jednorázově. Je to více či méně formální, je to spojeno třeba i s nějakou odbornou přednáškou, nebo není, nebo je to s nějakou společenskou aktivitou. Pokud něco takového uvidíte, zase je na vás, jestli budete chtít vyzkoušet, jak to funguje, a takové akce se zúčastníte. Pak jsem tady nazvala formu jako emoji networking, to samozřejmě kdykoliv, kdekoliv jste, potkáte se s někým zajímavým, samozřejmě trošičku se poznáte, můžete si předat na sebe kontakty, můžete si předat vizitky, takže to vlastně networkingování de facto probíhá dnes a denně, když se s kýmkoliv potkáte, ať jedete vlakem, nebo někde v kavárně, s někým můžete řešit, nebo někomu pomůžete do dveří a potom se s vámi začne bavit. Takže si myslím, že pokud že jakoby na vás, kde té příležitosti se chopíte a že vlastně budovat svůj síť můžete de facto v běžném životě. Formou další, což už zmiňovala Jirka, samozřejmě sociální sítě, to jsou už vaše nějaké stávající kontakty, nebo si to si protože rozšiřujete, nebo se zaměřujete třeba na Facebooku, poměrně už dost skupin, zaměření na různá témata, a třeba i skupiny z oblasti podnikatelů a živnostníků, zase nějaké pravidla, tam můžete samozřejmě volně diskutovat, předávat své náhledy, vyjadřovat se k diskuzím a podobně. S čím můžete každopádně začít sami u sebe, když byste museli jít na nějakou networkingovou akci a podobně, můžete si říct, chci věnovat nějaký čas tomu, že se podívám na to, koho já vlastně znám, kdo by patřil do seznamu mých kontaktů. Takže si můžete potom nějaký jednoduchý formě třeba celcí tabulce udělat takový seznam, kde se vlastně zapojete, koho znáte. Úplně jednoduchý pravidla jsou takový, že podívat se na to, co jsme v minulosti dělali, s kým jsme se potkali, to znamená, kdo byl náš šéf, kdo byli naši kolegové, kdo byli naši zákazníci nebo třeba i potenciální zákazníci. A tu skupinu můžete rozšířit na odborníky, který běžně používáte, od lékařů přes finanční poradce, realitní makléře a podobně, až po skupinu známých, kamarádů a podobně. Takže vlastně, když to se píše, tak zjistíte, že jste v nějakých většinou stovkách kontaktů a s tím seznamem vlastně můžete začít pracovat. Není to zase primárně o tom, že hned všem poslat jsem to a to, dělám to, nabízím vám to a to. Je to jenom je to vlastně začátek té práce, abyste měli zapamatováno, kdo co kde dělá, co si nějaké informace o těch lidech. Když už se tomu budete chtít věnovat nějak vážně, budete tomu věnovat více času, tak je určitě dobrý, že se s tím seznamem dlouhodobě pracovat. A kdykoliv tu danou osobu z toho daného seznamu potkáte nebo ji s něčím konkrétně oslovíte, je dobrý si o tom vést nějakým způsobem záznam, to mít aspoň řekněme v patrnosti. Někdo, komu vyhovuje nebo ten systém, se tam třeba vede i záznam, kdy ti lidé mají narozeniny, nebo když si všimnou na internetu, že ta osoba byla třeba povýšená, nebo podobně věci pošlou gratulaci, nebo přes LinkedIn, což je taky další vlastně profesní sociální síť. Tak to jsou všechny věci, kterými vlastně díky tomu, že máte přehled, kdo jsou ty vaše kontakty, můžete používat a můžete využívat k tomu, abyste s těmi lidmi, které znáte, více či méně, mohli navazovat vztah a budovat důvěru. Samozřejmě mezi se nepadlo i tomu vytvářet si své vlastně networkingové aktivity. Nemusíte být v jakýkoliv neformální setkání s jakýmkoliv cílem, s jakýmkoliv účelem, protože to je samozřejmě na vás, tak si tu formu i to publikum, ty účastníky vlastně vytváříte sami. To je samozřejmě taky cesta, založit si takzvaně
svůj klub. Tak, moje principy networkingu. Já jsem tak vlastně přemýšlela, co jsou takové základní věci, které já snažím využívat. Neříkám, že úplně vždycky se mi to daří, ale jak jsem zmínila, já jsem vyšla z toho, že networking je něco fuj, něco špatného, co opravdu nechci dělat. A teďka ten svůj náhled překvapení toho, že jsem jednou nějak mezi časovských firmách na nějakou špatnou definici nebo se špatný pojetí vlastně toho, co je networking a co lidem a mě může přinášet. Takže co, jeden z těch principů je víc dávat, než brát. To je princip jakoby za mě, že dělat ty věci s zájmem, to znamená, že si všimnu něčeho, co by mohlo pomoct někomu z mých kontaktů, tak automaticky to neříkat, ale kdo mi by mohl pomoct nám tím, tak já mu teda potká, jo. Ale dělat to s zájmem, to znamená nepočítat, jestli to je reciprocita, nepočítat, kdo tam do toho dal víc, ale prostě klidně a mimo děk to prostě dělat za zájmem od toho člověka. Takže do toho klidně do té pomoci a do toho dávám dělat víc. Tohoto soukolí a to roztáčení je o, řekněme, nějaké, o tom začít, být proaktivní. Těch myšlenkách, těch věcech, jo, jsem tady mluvila o té zajímavé kreativitě. Pokud vás napadne nějaké zajímavé nějakou informaci, která se dá propojit třeba s podnikání někoho jiného, třeba v vašem regionu, určitě to takovou příležitost otevřete česky. A proč se budete znat tu danou osobu? To znamená, když vás něco zajímavého napadne, myšlenka, propojení s lidmi, buďte aktivní v tom, to té druhé straně představit jako nápad. Takže je to o proaktivitě, možná i odvaze nebát se být aktivní, být v tom prvním. Tenhle třetí obrázek, zase mi to nahrává jenom to soukolí, že to je o opravdu netradičních myšlenkách, netradičních řešeních, netradičních propojení. Otisk. To se souvisí s mojí značkou jedinečnou kombinací, že každý jsme jedinečný. A pro mě to je třeba hrozně krásná věc, že se na každého můžeme dívat, že je prostě opravdu jedinečnou kombinací různých věcí. A to je to důležité a to krásné, co do nejen networkingu, ale do naší práce můžeme dávat. Že to můžeme postavit na tom, že sice můžeme všichni dělat online marketing nebo personalistiku, ale jak to děláme my konkrétně, je prostě autentický. Tady ten rybář, jak čeká, je o tom, co říkala Jirka, je to o čase, je to o pokoře, je to o tom, ale být schopen taky nahodit udičku a dostatečně dlouho čekat, co přijde nebo nepřijde. A někdy prostě jenom si říct, byla to zajímavá zkušenost, kterou už budu opakovat a z toho jsem naučila jít dál. A poslední princip. Hodně lidí si určitě budete důvěr nebo posílat důvěru, když jim pomůžete vytrhnout nějaký ten spapit, když jim pomůžete vyřešit nějaký problém. A může to být problém jak pracovní, tak z běžného života. Víte, jak je to třeba někdy komplikovaný, když vám někdo rodí a nemusí a potřebujete opravdu nějakého extra specialistu, který víte, že se nemůžete dostat. Jak vám strašně pomůže, když najednou víte o někom, nebo si vám dostane někdo, kdo vám řekne, ale já znám, že tady toho rád někdo můžu dostat. Takže to jsou věci, které hodně a základuje ze svého života, jako moc vám to pomáhá, když potom někdo takový vám to pomůže. Takže pomoc vyřešit někomu problém si myslím, že je, může teoreticky být jedna z velmi rychlých a účinných cest na budování nějakého vztahu v rámci sítě kontaktu nebo networkingu. Pár bodů ještě k zamyšlení, než bude prostor pro vaše zkušenosti. Je to o tom, co jsem tady říkala, vybrat si sobě blízkou formu. Necpat se někam, kde vám to není příjemné. Já jsem třeba v tom biznesu, tak se úplně necítila dobře, rozhodla jsem se, že tam nebudu chodit. Nebo jsme tam třeba ani nesetili lidé, kteří potom víte, že tam dlouhodobě budou. Takže vyberte si svůj platformu, svůj způsob.
Zvažte, jestli je to o tom mít maximum vizitek, mít maximum kontaktů, nebo je to o nějaké cílené práci. Některých definicí networkingu nebo i některých opravdu akcích je to o tom, opravdu co nejvíc vizitek se sbírat, ani by to mělo nějaký smysl, nějaký hlubší cíl, proč s tím člověkem chci být dlouhodobě v kontaktu. Jak se zájemně může být prospěšný a podobně. Sobecku se netečnost jsem tady už říkala, já mám třeba jednu zkušenost, určitě máte i ostatní, že právě jak jsem byla tady v Kolíně, dokonce v Kolíně, teda Business for Breakfast, což jsem ještě neřekla, jsem začala rozbíhat klub, takže můžete vyzkoušet v Kolíně dokonce. Ale musím říct, že moje právě taková nepříjemná zkušenost byla taková, že jsem tam potkala nějakou jednu flipičku určitě, oni se se mnou chtěli potkat a vlastně ten na začátku příjemný oběd se zvrtnul v to, že oni zamítali strašné množství informací, jak konkurence, jak to funguje. A pak vlastně ten finální závěr byl o tom, my teďka od vás chceme seznam vašich zákazníků a vašich kontaktů a my je skontaktujeme vaším jménem. Tak to teda musím říct, že pro mě jako bylo velmi jako nepříjemná situace, když jsem řekla, tak to teda ne. A byť jsem asi na začátku říkala, možná by se mi nějaká určitá pomoc někdy hodila, tak v mém případě totálně jakoby zabili to, aby se tam začala vytvářet opravdu nějaká důvěra. Takže jsem říkal, tak tohle to není cesta. Ale vím, že stalo se mi to víc, ne úplně v takhle úplně drastické podobě několikrát, takže jenom jakoby na to bacha, jakým způsobem i vy možná někdy takováhle setkání k tomu vedete, být opravdu spíš tom říci si, já tohleto nabízím, že budete mít zájem, využijte, spíš čas věnovat budování vztahu, budování důvěry, než opravdu hned někoho tlačit někam, aby se něco koupil nebo objednal, nebo vás někde doporučovali, že vlastně do toho člověka vidíte jednou v životě, neznáte vůbec službu, tímhle tím přístupem vám dneska třeba ani nesedí, jak na vás lidi tlačí, takže jaký je důvod, kdybyste ho někam někde doporučovat. Tak jenom pozor na to, ale já se těším za chvilku na vaše zkušenosti. To souvisí s tím vlastně promarněné šance, ale to, co jsem teďka říkala, souvisí s tím rychle sebe nabízení a prodej. To je přesně o tom, co jsem teďka řekla, na to dávat bacha. A s tím rychlým prodejem souvisí i zlaté pravidlo VZP. Některý z žádnou pojišťovou teda, ale ty tři písmena schovávají, že to je o vztahu, nějaké řekněme tři úrovně, o vztahu, následně zájem, zájem o vaše služby, ale zájem je o tu druhou stranu, to znamená, že když mi něco napadne, co by tomu ta druhé straně mohlo pomoci, tak by to nabídnou. A pak teprve, možná někdy do budoucna, a možná taky ne, může být o nějakém prodeji. Dokonce se uvádí statistika, že na první zkusce jsme schopni, samozřejmě berme to, že toho člověka neznáte, že to je jakoby první počátek toho vztahu, jsme schopni prodat s 3% úspěšností. A když je to po pátém zkusce nebo po pátém kontaktu, tak s 80%. Takže vlastně i v čísle můžeme říct, že to, co tady říkám, je jenom potvrzeno. A jak jednoduše začít, už to tady mám pocit zaznělo, přemýšlet o sobě na začátku, moje značka, moje jedinečná kombinace, ohlídnout se, kdo jsou moje kontakty stávající a rozhodnout se, jakým způsobem budu budovat kontakty nové. To je vše. A za mě pár otázek od diskuzi a zapojení vás. Máme tady dokonce připravené i ne trošku, ale zajímavé dárkové předměty, takže kdo bude aktivní, bude se chtít zapojit do diskuze, tak bude odměněn. Ne, že by měla, protože nechcete diskutovat, ale bude to mít ještě takovýhle fajn benefit.